stará garda opět na hřišti. Velikonoční svátky se dají trávit mnoha způsoby. Někteří se věnují velikonočním přípravám, někteří poznávají historii a kulturu svého města a někteří vyrážejí třeba na hřiště. Ti, kdo se letošní velikonoční sobotu vydali na Grunovské hřiště, měli unikátní možnost vidět exibiční zápas mezi domácím FK Brniště a legendární starou gardou Bohemians Praha, jak jinak než se samotným Antonínem Panenkou. Nacházíme se na fotbalovém hřišti FK Brniště, kde za malý okamžik nás čeká slavnostní přátelský zápas mezi jakými týmy? Mezi domácím FK Brniště a starou gardou Bohemians Praha v čele s Antonínem Panenkou. Je to vaše první spolupráce právě vlastně s pražskou Bohemkou? Ano, je to naše první spolupráce. Jak došlo k navázání mezi vlastně spoluprací s vaším týmem a právě s legendární starou gardou? No, bylo to zajímavé, protože fotbalové výbor FK Brniště jsme polovička Sparty, polovička Slávisti, tak jsme chtěli pozvat na to zahájení nějaký pořádný manšaft a udělali jsme kompromis, že Bohemku má každý rád, tak jsme právě pozvali Bohemians Praha. Tak přes jednoho kamaráda z Bohemky, velkýho fandy, mě navázal kontakt na Antonína Panenku, který právě organizuje tu starou gardu. No, začali jsme už v listopadu a připravovali jsme to právě až na toho dnešní den 15. to až bude všechno tady komplet hotový a vychází to námi, protože zrovna máme den volna jako v mistrovských utkáních, takže to vyšlo všechno akorát. Právě odevíráme nové kabiny, kde sponzor postavil nám to obecní úřad Brniště, protože naše kabiny už jsou v dezolátním stavu na nejhorší úrovni, co můžou na okrese být. Plánujete do budoucna i další spolupráci právě se starou gardou Bohemia Praha? No, to nevíme, no uvidíme, jak to dopadne dneska, ale určitě nějaká spolupráce by po dnešním to věřím, že ještě jednou přijde. U mikrofonu máme legendu českého fotbalu, pana Antonína Panenku. Jaké máte pocity z dnešního zápasu? Těšíte se na něj? Tak samozřejmě se těším, protože zimní přestávka byla dlouhá. Vlastně je to náš letošní druhý zápas. Samozřejmě jsme rádi, že jsme mohli, nebo respektive jsme rádi, že takové zápasy jsou, protože myslím si, že fotbal pořád potřebuje určitou propagaci a od toho vlastně jsme tady my a jsem rád, že i tady nemůžu říct Brništi, protože tady to je velký Grunov. Ale jsme rádi, že nás tady domácí pozvali a samozřejmě vždycky jsme připravení si takové zápasy zahrát. Máme z toho ještě pořád obrovské potěšení a radost. I když už nás to všechno hrozně bolí. Ale jak jste se připravovali na zápas? Tak my jsme si připravili, že jsme si v kabině dali všichni fernet. Ne. Připravili jsme se normálně. Naštěstí je to utkání, kde nejde o body. Není to soutěžní utkání, takže vlastně bychom rádi, aby to utkání skončilo třeba, nevím, 6-6 nebo 7-5 nebo kolik, já nevím, aby diváci z toho měli dobrý pocit a my taky, takže toho fernaci se dáme až po zápase. Za odměnu. Za odměnu, ano, ano. Jaké další vlastně fotbalové legendy s vámi budou na hřišti? Tak my jsme tady jako stará grada Bohemky, vlastně jsou to všichni hráči, kteří v Bohemce hráli a působili. Ty nejznámější, to je určitě Karel Dobijáš, Láďa Hruška, Zdeněk Hruška, Milan Škoda, táta těch kluků, co teď hrajou v lize. Lukáš Hartík, taky velmi známý jméno, takže my se snažíme, aby prostě ty diváci, ty jména, který znají, tak aby skutečně ty hráči se těch zápasů zúčastnili.